Ahoj lidi, já jsem Václav Baba Jaga Mikulášek a zápasím pro organizaci Octagon MMA a 26.9. budu zápasit v Praze s Carlosem Memelou, takže doufám, že všichni přijdete. Proč jsem začal s MMA? MMA vždycky, já měl vždycky rád bojový sporty, boxoval jsem, dělal jsem kickbox, karate a víceméně vždycky mě to bavilo a prostě jenom to MMA bylo jenom další level, prostě jednou mi zebral kamarád na trénink a hned se mi to zalíbilo a chtěl jsem prostě hned zápasit, chtěl jsem si to prostě zkusit. A takhle to zůstalo, nějakých 5 let už. Původně jsem vlastně kuchař, občas ještě si zavařím, ale už to není tak moc, prostě teďka občas pomáhám v restauraci, když mě poprosí známí, co mají restauraci a chcou třeba pomoct se svatbou, s narozeninama, tak občas jo, ale už to není tak, protože na to nemám čas. Jo, jelikož vlastně to MMA mi bere úplně všechen čas a já jsem prostě se rozhodl, že ten čas budu věnovat, protože mi to strašně baví a naplňuje mi to v životě, takže to vaření prostě je tím, teďka momentálně je to pro mě jenom koníček, když se nudím doma, tak si rád zavařím. Až skončí moje kariéra jednou, doufám, že to nebude hned, tak určitě bych chtěl zařil svoji vlastní restauraci, protože jelikož já jsem docela známý, takže ta restaurace by měla určitě nějaký svoje kouzlo. Já ještě dobře vařím navíc, takže myslím, že každý by byl spokojený. Hotel Podlipka je jeden z mých sponzorů. Je to krásný, je to klid a super lidi, hlavně super personál. A vlastně díky nim můžu v té Praze fakt opravdu trávit co nejvíce času, co se mi nejvíc vděčný a je to kvůli tomu, protože tady mám jeden ze svých týmů, za které zápasím. To je vlastně Renegade Prague Gym. Žena mého života je moje máma. Vlastně je to žena, která mi dala život. Starala se o mě do dneška, protože já ji zbožňuju. Jelikož momentálně jsem přeskočil asi 60 milionů levelů a přeskočil jsem vlastně tady k tomu zápasu, vlastně protože na Carlose Memelu se čekají řady. Říká, že s ním chce zápasit víceméně. Tak já nevím, co bych chtěl, určitě bych chtěl titul v těch 84kách v té mojí kategorii a prostě chtěl bych si to ještě nějakou dobu užívat tady tohle, to zápasení. To je pro mě strašně uvolňující, strašný klid, prostě když vcházím do té klece, tak pro mě to je prostě úplně jiný svět, tam neexistuje stres, neexistuje zklamání, neexistuje prostě nic, tam je to prostě čistá radost. Prostě to mě na tom baví nejvíc, takže bych to chtěl ještě nějakou chvilku dělat. Jo, ono mi nejde o to být ta nejlepší, být prostě středem pozornosti, mi jde o to prostě mít z toho radost pořád. A to mám zatím a hodlám mít pořád ještě nějakou dobu.